Takže nyní se nacházíme v kyjevském metru. Je tu však několik odlišností od metra pražského. Systém kyjevského metra tvoří jak podzemní stanice, tak nadzemní stanice. Nyní se nacházíme ve stanici Dnipro. Je však ještě nutno dodat, že kyjevské metro nemá žlutou linku. Má také 3 linky, ale jejich barvy jsou červená, zelená a modrá. Právě jdeme do nejhlubší stanice kyjevského metra. Stanice se jmenuje Arsenálna a nachází se 150 metrů pod povrchem. Prometrobus.cz Drufax.